Téma mozek, řeč a písmo. Rozhodl jsem si, že se vypravíme trochu v čase nazpátek, protože je to zajímavé, co se vlastně v čase, který nám předcházel, dělo a co můžeme vlastně k tomuto tématu si doplnit. Nejprve to složitější mozek, když se na něj podíváme, řekněme, z boční strany a podobně, když jej rozdělíme na dvě části, tak z té vnitřní strany vidíme, že má celou řadu důležitých polí, které jsou označeny i číselně, jako zvané Brodmanovy areji. No, to je informace, kterou samozřejmě máme dneska k dispozici, ale ta informace tady nebyla dlouho k dispozici. Dokonce můžeme říci, že teprve vlastně 19. století přineslo dostatečnou informaci o tom vlastně k čemu, jaká je funkce, jaká je struktura funkce mozku. O struktuře se vědělo už déle díky anatomickým pracem, především z té italské školy, ale samozřejmě německé a dalších. Teprve 19. století, jak se na chvíličku řekneme, přineslo dostatečné informace, které nám něco řeknou o problematice řeči a později písma. Staří Egypťané ve skutečnosti mozek nepovažovali za vůbec žádný důležitý orgán. Jiné to bylo u Řeků, řečtí lékaři, Hippokratos, někteří filozofové a tak dále, připisovali mozku významnou roli, ale bohužel Aristoteles, slavný filozof Aristoteles, v podstatě celou tu situaci zkomplikoval tím, že prohlásil, že centrum myšlení je uloženo v srdci a mozek v zásadě slouží pouze k tomu, aby nějakým způsobem ochlazoval krev. To byla idea nešťastná, která se bohužel nesla až dlouho do středověku. A tady například vidíme, že v roce 1503, čili tu hluboce ve středověku, ještě existovala představa, že důležité jsou tři takzvané měchýřky, to znamená tři mozkové komory, které se uplatňují, jak tady vidíme, při vnímání, ta první, druhá je důležitá pro uvažování, rozhodování a třetí pro paměť. Tahle představa byla opuštěna, ale bohužel například i slavný myslitel René Descartes měl velice zkreslenou představu o úloze mozku a za nejdůležitější pro duševní činnost považoval šišinku. Šišenka, která vytváří melatonin, která je nepárový orgán, nepatrný, ta byla Descartem mylně považována za ve skutečnosti nejdůležitější. Podívejte se na to datum. Jiná představa z části pouze pozitivní, více pozitivní, byla ražena frenology Galem a Spurzheimem a když se podíváte na datum vydání té jejich učebnice, tak vidíte, že vlastně ještě dlouho do 19. století tato, řekněme, chybná představa o tom, jaká je úloha jednotlivých částí mozku převládala. Nicméně v té době už byly k dispozici, jak jsme řekli, poměrně dobré představy anatomické, které umožnily vlastně, aby na ně navázali velcí myslitelé 19. století a přinesli zásadní informace o tom, jaká je úloha jednotlivých částí mozku. Jeden z nich, opravdu největších myslitelů té době, byl náš rodák, náš slavný Jan Evangelista Purkyně, který se zasloužil významným způsobem o celou řadu objevů z této oblasti. My si jenom připomeneme například jeho nákres buněk nervových, to byl jeden z prvních nákresů vlastně
existence jednotlivých nervových buněk v mozku. Pochází, jak víte, z roku 1837. Tady potom už je práce Španěla Ramona Cajala, který používá, nebo který přesně nakreslil buňky mozečku, dodnes nesoucí název Purkinjovy buňky mozečku. A vidíme, že tedy ta situace se do značné míry blíží už k tomu normálnímu chápání dnešnímu. A pro nás, pro naše téma hlavní přínos přichází od tohoto autora, Pierre-Paul Broky, francouzského lékaře, který popsal vlastně lézy, jeden z prvních, nebo vůbec první, který popsal lézy mozku. Tady vidíte mozek pacienta, který studoval Broka. Popsal lézy v této čelní frontální oblasti a správným způsobem přisoudil ten stav, který nastává po této lézi, nazvali motorickou afází, to znamená neschopností vyslovovat myšlenky, vyslovovat řeč. Záhy po něm se podobnou tematikou zabýval rakousko-německý vědec Karl Wernicke, který popsal jinou oblast, tentokrát ve spánkovém temporálním laloku, a tuto oblast, která dodnes nese název po něm, Wernickeova oblast, spojil s takzvanou senzorickou afází, to znamená neschopností vnímat řeč, nikoliv generovat řeč, ale vnímat řeč. Když se podíváme z dnešního pohledu na mozek, na tak, jak řekněme, je k dispozici informace, která pochází zhruba, řekněme, z poloviny minulého století, tak tam vidíme zcela jednoznačně Wernickeho oblast, o které jsme se zmínili v souvislosti se senzorickou afází, a Brokovu oblast v čelním laloku v souvislosti s motorickou afází. Pak je tady na začátku několik dalších oblastí, o nich se nebudeme teď zmiňovat, ale důležité je říct si, a to je naprosto zásadní, že vždy řečová funkce je umístěna pouze v jedné hemisféře. A hemisféra dominantní pro řeč je pro 90 až 95% lidí hemisféra levá. To je informace, kterou máme k dispozici pomocí metod, o které za chvíličku budeme hovořit, které popíšeme. A dokonce je to tak, že řada lidí, kteří používají levou ruku pro psaní, přesto mají dominantní pro řeč levou hemisféru. I když ta původní představa, pokud jsme ještě neměli k dispozici tyto vyšetřovací metody, tak říkala, že pokud někdo píše levou rukou, takže by měl mít dominantní pravou hemisféru. Není to tak, je to velmi výjimečně, skutečně je centrum řečové, nebo řečová centra v té hemisféře pravé. Jedna informace, která byla také ještě k dispozici, řekněme v polovině minulého století, bylo spojení těchto dvou oblastí, Wernickeho oblasti a Brokovy oblasti, pomocí dominantního svazku fasciculus arcuatus. Taková byla informace, jak jsme řekli, někdy v polovině minulého století. A pak přichází k dispozici celá řada nových vyšetřovacích metod, za chviličku se k ním dostaneme, které nám umožnily vlastně pochopit mnohem přesněji funkci, řečovou funkci mozku a úlohu jednotlivých mozkových částí, a bohužel i svým způsobem zkomplikovali situaci, protože tato informace byla velmi jednoduchá, dala se dobře zapamatovat a dala se dobře i klinicky použít. Tady jenom vlastně to doplňuji řezem mozkovým, kdy ukazuji tedy tu levou a pravou hemisféru. V tomto případě je to sluchová kůra, ale o tom se nebudu teď dále zmiňovat. Pojďme se podívat, tedy já jsem řekl, že budeme dnes hovořit hodně o historii, a pojďme se podívat tedy do historie, jak vlastně celá situace vznikla. My dneska víme, že vývoj člověka trval zhruba asi 5 milionů let. Tady to vidíte na té ose.
To jsou miliony let před současností. Na této ose je podobnost s moderními lidmi, čili tady ta nahoře, ta 100% je tady ten moderní člověk. Tady vidíte na této ose ordináta obě mozku v kubických centimetrech a tady potom jsou ty jednotlivé vývojové stádia, Australopithecus, Homo habilis, člověk zručný, Homo erectus, člověk zpřímený a Homo sapiens. Tak samozřejmě vyvíjel se bipedální pohyb, vyvíjela se úloha rukou, vyvíjely se zuby s změnou stravy. Vyvíjel se pro nás důležitý objem mozku, výrazně se zvětšoval. A podobně se vyvíjela materiální kultura a tady se zastavíme vlastně jenom u tohoto krátkého období, kdy tady je použití ohně, někdy před 500 000 let, vznikající rané umění, zemědělství, města a teprve tady, a k tomu se nakonec vrátíme v té poslední části dnešní přednášky, vzniká vlastně písmo, záznam řeči. Současně je evidentní, jak se zvyšovala kapacita mozku. Když bychom se podívali trošku podrobně, já se omlouvám za tu angličtinu, já ji budu tady komentovat, ten obsah, tak tady vidíme, že se zvyšovala v průběhu vývoje, tady vidíme ten časový údaj, zhruba začínáme někde před 2 miliony let a postupně se dostáváme až k současnosti, k modernímu člověku moudrému a vidíme, že se zaprvé zvyšovala jednoznačně jeho výška, že se, to už jsme řekli, že se zvětšoval objem mozkovny. Tady to vidíme. Tady je takový ten paradox, který není úplně jasně objasněn, proč mozek neandrtálce mohl být o něco větší než v průměru mozek současného člověka. A potom tady vidíme také, a k tomu se zase dostaneme k detailům, kde nalézáme ty zbytky v tomhletom směru, kde se s tím setkáváme. Když bychom porovnali vlastně, jak vypadá mozek subhumánního primáta, například šimpanze, a člověka, tak vidíme, že ten vývoj byl ve smyslu zmenšování některých oblastí logicky a zvětšování jiných oblastí. Zcela dominantní pro nás lidi je to, ta velikost těch čelních oblastí, frontálních. Ty se zvětšily proti subhumánním primátům vlastně o 200%, dvojnásob. O co jsme přišli, a samozřejmě nemůžeme říct, že to je otázka kvality, ale evidentně rozsahem mozkové kůry je rozsah zrakové kůry. Ta se zmenšila téměř teda asi na 60%. Ty ostatní části, například u sluchové kůry a jiných součástí, se ty změny nenastaly nějak výrazné. Musíme si také uvědomit, že pokud zvířata používají, oni samozřejmě nepoužívají řeč, ale používají, vokalizují, tak zejména u subhumánních primátů se podle současných znalostí jenom nepatrně účastní na funkci vokalizace korové struktury, ale většina těch vokalizací se děje pod korovými strukturami. Čili jinými slovy řečeno, to, k čemu došlo v tom vývoji, řekněme těch posledních 5 milionů let, je skutečnost, že se ujala řeči, vnímání řeči a generování řeči mozková kůra. My samozřejmě nevíme, kdy vznikla řeč. Já se vrátím jenom rychle ještě tady k tomu obrázku. Kolem toho se vedou obrovské diskuze. Existují autoři, kteří tvrdí, že dokonce neandrtálci, a tady můžeme někde dělat tu čáru v tom časové ose, že používali řeč a jsou si tím naprosto jisti. Jsou jiní, kteří tvrdí, že řeč je otázkou pouze člověka moderního a že souvisí pouze tady s tou žlutou zónou. Jeden z nich shodou okolností tady stál na mém místě před několika lety,
Je to slavný badatel Chomsky. Na otázku, co si on myslí, tak on je přesvědčen, že je to pouze těch posledních, řekněme, 50 tisíc let, kdy my mluvíme skutečně, kdy existovala lidská řeč. Tak já přeběhnu dál. Jenom snad krátká vsuvka, já už tady nemám k tomu diapozitiv. To, k čemu došlo obrovské přestavě funkční v souvislosti se vznikem řeči, tak to byla také otázka přestavby hrtanu a hltanu, protože ve skutečnosti ten je nesmírně zatížen. My musíme uvědomit, že když hovoříme, tak říjíme desítky a desítky drobných svalů. To je neuvěřitelně přesná motorická činnost, která je řízena z té povely, tedy z té motorické oblasti korové. A k tomu je také přizpůsoben vlastně ten náš systém hrtanu a hltanu, kdy se vytváří možnost, aby optimálně jsme hovořili, a to se děje, řekněme, v prvních několika letech života u kojenců, u dětí. A současně také se objevuje jedno veliké nebezpečí, že se můžeme stravou udávit. A to se stává bohužel velice často. Ten systém je prostě optimální u kojence, aby polikal, ale pak díky vytváření řeči, funkci řeči, se přestavuje celá ta struktura natolik, že skutečně může při polknutí nešťastném dojít k udušení. Čili není to jenom otázka celé té struktury mozkové kůry, ale je to také otázka vlastně rekonstrukce celého toho motorického systému všech těch svalů. Podívejme se zase dál trošku v čase. Co se vlastně událo? Tady máme naznačeno, a vy víte patrně, že člověk moderní, o něm se uvažuje na základě genetických výzkumů a mnoha jiných výzkumů, že jeho počátky jsou někde kolem 150-100 tisíc let před naším letopočtem. A tady máme na tom naznačeno rozšiřování toho moderního člověka po zeměkouli. To má určitou konsekvenci jak v řečové oblasti, tak později si řekneme i ve funkci písma. Tak tady vidíte, že rozšíření do Evropy, tady už se setkává člověk s oblastí obsazenou neandrtálci. Tady máme údaj kolem 40 tisíc let, ale nás budou zajímat dva jiné proudy. Tento proud byl velice zajímavý. Ten, který vedl k obsazení Austrálie. My velice přesně dnes víme, že Austrálie byla obsazena před 50 tisíci lety. V té době se došlo k tomu, že byla díky zalednění, díky době ledové, byla a se později ten průliv, který existuje mezi oblastmi Indonésie a Austrálie, se zrušil prakticky a domorodci australští zůstali prakticky izolováni v této oblasti. Vytvořili si několik, až se uvažuje, stovek typů řečí. Bohužel dnešnímu dní, když přijete do Austrálie, tak existuje celkem, se odhaduje, asi 240 řečí domorodců australských. Některé ty řeči, některý z těch jazyků používá třeba jenom 10 jedinců nebo 20 jedinců a tak dále. A tato bohatost je typická pro tuto oblast, pro domorodce této oblasti, ale to, co snad můžeme předeslat předem, je, že se prakticky nevytvořilo v této izolované oblasti žádné písmo. Na k tomu se dostaneme později. Pak je tady zajímavý další proud. To je proud, který tady vidíme, se udává odhad 20 až 30 tisíc let. A ten směřoval přes Beringovu úžinu do Ameriky. Tady ty odhady jsou... Tady ta problematika má řadu úskalí. Odhaduje se, že to mohlo být
buď 30 tisíc let, ale nebo také před 30 tisíci lety, nebo také před 15 tisíci lety. Nicméně, Amerika byla v té době obsazena a ta komunikace potom s Asií potom se jistým způsobem také přerušila. Za chvíličku si řekneme, že tam došlo ovšem k výjimce. V američtí indiáni vytvořili svoje vlastní písmo, ukážeme si jej. Tady to je pouze vlastně zopakování toho, co jsem řekl teď. To znamená ten jeden proud, který přes Indonésii obsadil Austrálii. A pak je tady ten druhý proud, který směřoval přes Beringovou úžinu do vlastně Ameriky. A samozřejmě ten evropský proud, který jsme si popsali. Zajímavá situace vznikla v oblasti Tichomoří. Nevím, jestli přesně víte, ale je překvapující, že to obsazení vlastně těch tichomorských ostrovů k tomu došlo velmi nedávno. Tady vidíte, že například obsazení Nového Zélandu člověkem má historii velice krátkou, pouze asi 1000 let před současnou dobou, čili do té doby tam lidé nežili. A díky jedné genetice a jednak také lingvistice jsme schopni a dalším metodám kulturního rozboru jsme schopni podpořit tuto představu, která říká, že obsazování celého Tichomoří ve skutečnosti se začalo na Tajvanu asi před 5500 lety před současností. To obsazování postupovalo tím způsobem, jak tady vidíte na těch jednotlivých číslech a nakonec obsazena asi před 500 lety před současností byla obsazena Havaj. Čili řekli jsme, že těch podpůrných důkazů pro toto obsazení je celá řada. Tady vidíme například jedno, které je založeno na kmenech, jazykových kmenech, kde vidíte barevně označeno, které ty kmeny tady existují a jak se postupně přesunují z oblasti Tajvanu až do Polynésie. Stejně tak podobně můžeme podpořit tu představu tím, že se počítá takzvaná fonemická diverzita, kdy největší fonemická diverzita je v oblasti Afriky a postupně se takto snižuje, až někde v té oblasti Tichomoří je naprosto minimální. To znamená, že ta diverzita těch jednotlivých zvuků, které se používají v afrických jazycích, je největší. Když se podíváme na, řekněme, mapu jednotlivých kmenů řečí, tak víme, dobře známe tuto oblast, oblast Evropy, oblast Ruska, ale také oblast Indie a vidíme, že to je oblast světle hnědě označená oblast indoevropských jazyků. Vidíte tady také určité výjimky, o kterých si řekneme. Tady je naznačeno jenom, kolik lidí na světě, je to z roku 95, kolik lidí používá který jazyk, nejčastěji se samozřejmě používá čínský jazyk, angličtina, hinština, španělština a tak dále. A zajímavá situace v tomto směru je na Nové Guineji, kde je počet jazyků, celkem se odhaduje, že na světě v současné době existuje asi 6 až 7 tisíc jazyků. Na poměrně malé území je obrovský počet jazyků na Nové Guineji. Pokud se týče Evropy, tak je spočítáno, že jich je celkem 63 jazyků, které používáme v Evropě. Z toho 11 se uvádí, že mají uralský původ a jeden jazyk je naprosto zvláštní a předpokládá se, že je to vlastně jakýsi protojazyk, který vlastně přežil 10 000 let a souvisí s jazyky, které zde byly přítomny historicky v minulém období a je to baskičtina. Baskický jazyk se považuje jeden z nejkurioznějších v tomto směru. Tadyhle jenom pro úplnost, jak vypadá rozvrstvení proto
indoevropských jazyků, je jich celkem 144 a můžete tady sledovat například češtiny, tadyhle, vidíte přes baltoslavický a tato skupina naše, ale je tady samozřejmě, jsou tady všechny ostatní jazyky, které jsou přítomny v té oblasti, té indoevropské, v tom kmenu. No, teď se podívejme trošku, vraťme se k našemu tématu po této vlastně jakési geografické vycházce a podívejme se, co nám říká dneska moderní věda k tomu, k této problematice. Tak tohle obrázek, který už jsme viděli, je celkem jednoduchý, existují tady ty dvě již v 19. století popsaná centra, spojená fasciculus arcuatus. My máme k dispozici celou řadu nových metod, které nám pomáhají, abychom pochopili funkci lidského mozku. Já nebudu zacházet do detailů, ale tady vám jenom přečtu jejich seznam, čili je to klasická elektroencefalografie, jejíž variantou jsou evokované potenciály, neinvazivní metoda, informuje o změně elektrických parametrů mozkové kůry. Je to elektroencefalografie je jednoduchá metoda, která je k dispozici v mnoha variantách v České republice. Není tomu tak u magnetoencefalografie, kterou nemáme, je to nesmírně drahá metoda. Je to také neinvazivní metoda, informuje o poleze magnetických dipolů v mozku. Hodí se pro některá výzkumná vyšetřování, nepoužívá se v klinice. Pozitronová emisní tomografie je varianta, kdy se injekuje izotop do krevního řečiště, je to invazivní metoda a sleduje tedy výskyt izotopu mozku. Nejčastěji v případě výskytu kognitivních funkcí mozku se užívá izotop kyslíku 15. A jak tady vidíme, informuje o zvýšeném přísunu kyslíku do tkáně. Mozek potřebuje obrovský přísun kyslíku při své aktivitě a tato metoda vlastně nám umožňuje, abychom zjistili, jak veliký je ten přísun kyslíku do mozku. Variantou jinou, dnes mnohem více používanou, je funkční magnetická rezonance. To je neinvazivní metoda. Používá se klasická zařízení magnetické rezonance, tak jako je známe z klinických pracovišť. Informuje o přeměně oxyhemoglobínu na deoxyhemoglobín, který má rozdílný magnetický spin. A její variantou je takzvaná klidová funkční magnetická rezonance. To je už poměrně, řekněme, výpočetně složitější metoda, která však informuje o tom, jak v klidu jsou spojeny mezi sebou některé části mozku. Dalšími variantami té magnetické rezonanční vyšetřování může být magnetsko-rezonanční spektroskopie, která nám dává informaci o tom, jaký je výskyt jednotlivých metabolitů v určitých částech mozku. Magnetsko-rezonanční morfometrie můžeme zjišťovat například tloušťku z mozkové kůry v jednotlivých oblastech a podle toho se informovat, jak je ta oblast funkčně zatížena nebo zdali tam dochází k atrofii a tak dále. A potom je to takzvané difuzní tenzorové zobrazování, což je metoda zase magnetické rezonance, která je určena k zobrazování traktů, zobrazování takzvané bílé hmoty, to znamená spojů axonů mezi jednotlivými nervovými buňkami. Pak je tady ještě varianta, která je zase spíš výzkumná, je to takzvaná funkční infračervená spektroskopie, FENERS. To je zase neinvazivní metoda využívající průniku infračervených paprsků pásmu 790 nanometrů z slepeční kosti, jejich odlišné pohlcení oxyhemoglobínem a deoxyhemoglobínem. Tak jenom prakticky třeba tato metoda, ta funkční magnetická rezonance, která je dominantní a řekli bychom, že pro výzkum funkce mozku zcela jistě dominuje a je nejčastěji používaná, tak tam má některá omezení, například velice obtížně se tam vyšetřuje funkce, kdy vyžadujeme nějaký pohyb a v tom případě můžeme se uchýlit k té funkční infračervené spektroskopii, například když bychom chtěli vyšetřovat, jaká je funkce mozku, když někdo znakuje, když používá znakovou řeč. Tak,
co se všechno v mozku děje, když něco slyšíme, nějakou řeč a chceme vyslovit něco, generovat řeč. Tak podívejme se, jak vypadá, řekněme jednodušeně, ten proces. Vstup zvuku do zevního zvukovodu, sluchová aktivace sluchové dráhy, akusticko-fonetická analýza a pak už následuje práce, tedy funkce mozkové kůry, já za chviličku si ukážeme, kterých částí, nejjednodušší verzi fonologické a lexikální dekodování, lexikální a intonační dekodování, gramatické dekodování, analýza vět, analýza diskurzu, porozumění úmyslu řečníka a teď, když chceme na to reagovat nějakým způsobem, tak musíme formulovat úmysl sdělení, vytvořit zprávu, potom formulovat, kódovat gramatiku, větnou strukturu, fonologické kódování a konečně se dostáváme k té artikulaci, už jsme o tom hovořili, to jsou ty desítky a desítky artikulačních svalů a musíme také samozřejmě kontrolovat dýchání a vokalizační pohyby. Čili to je ta, řekněme, jednoduše vypadající funkce mozku, když chceme něco, slyšíme něco a chceme něco vyslovit. Co se děje, už jsme viděli ten předchozí obrázek, kde jsme měli pouze tu brokovou a vernikovou oblast. Dneska bohužel už nám to věda zkomplikovala, takže už vidíme, že na tomto obrázku, to je asi jeden z těch nejmodernějších současných obrázků, já se omlouvám za tu angličtinu, ale nám jde spíš o to pochopení té komplexity, tak tady v té části, to zeleně tady se nazývá spektrotemporální analýza. Tak to je něco, co souvisí se sluchovou kůrou a potřebujeme vědět, jaký je obsah té řeči. To je, tady se všimněte, že používáme i tu nedominantní, tu druhou hemisféru. Toto je obvykle, jak jsme řekli, levá a toto je pravá hemisféra. Postupujeme dál. Na tom předchozím obrázku jsme se všimli, že pak následuje fonologická analýza. Tak tady jsme v této oblasti označené hnědě, také ještě vlastně jsou funkční obě hemisféry a pak se ten proces rozbíhá a sice do takzvané ventrální a dorzální části. Takže tady sledujeme lexikální analýzu v té ventrálním proudu a směřující do této oblasti čelní, když to tady potom vidíme, že se připoje k tomu zpětná vazba a to je otázka potom už vytvoření těch artikulačních sítí a potom nakonec koncepčních a tak dále. Čili já nebudu teď zacházet do toho, do detailů, ale takhle vypadá, ještě se dostaneme k jiné variantě toho, takhle vypadá ta funkce. Teď tohle, my jsme tam viděli na tom prvním obrázku klasickém, jsme viděli, že tam je ten fasciculus arcuatus. To je tento fasciculus arcuatus, to je ta dráha klasická. Ale k tomu dnes víme, že se připoje celá řada dalších drah. Patří tam inferiorní frontooccipitální fasciculus, zejména když něco čteme. O frontální šikmý trakt, inferiorní longitudinální fasciculus, uncinátní fasciculus. Čili tohle je všecko, tyto dráhy, pokud chceme vnímat řeč a pokud chceme mluvit, tak jsou všechny funkční. Takhle vypadá současná představa založená na studiu klidové funkční magnetické rezonance, kdy byly zmapovány ty hlavní spoje temporoparietální oblasti, tak teď já tady používám termíny, které temporoparietální oblast je tato oblast, to znamená spánkový lalok a temenní lalok a spoje s tou částí frontální s čelním lalokem. Tak tady se podívejme na tu nejjednodušší, to znamená fonologické spojení, to je to nejjednodušší, kde chceme rozeznat, jaké jsou tam vlastně přítomny hlásky, samohlásky, souhlásky a tak dále. Tak tam ta úloha je, jak vidíte, mezi spojení mezi touto částí temporálního laloku a částí současně také parietálního laloku,
s operkulární částí označované taky jako BA44 a současně spojení s tím parietální oblastí. Tak toto je ta smyčka, ta nejjednodušší smyčka, ta fonologická smyčka. Pak následuje syntaktická smyčka, tady je označená, vidíte modře, a tam úlohu hraje jiná část frontální kůry, triangulární část, a to spojení tady vidíte, že to je s mediálním temporálním, s tím středním temporálním závitem, a tady je to zase s oblastí parietální SPL, IPL. A konečně je to ta nejvyšší, když skutečně tomu chceme dát nějaký význam, tak to je semantické spojení, které představuje už tuto část, tomu dnes říká orbikulární část, je to označováno jako BA4547, a spojení je s, to je ta červená smyčka, a vidíte, že to je s gyrus angularis, to je závit, úhlový závit, a tady je to v inferiorní temporální gyrus. Tady už se dostáváme pomalu, zejména tady v případě toho temporálního gyru, ke informaci, kterou budeme za chvíličku, o které hovořit, a to je, když chceme vědět, co se děje, když čteme nějaký text. Tak tady teď, jak to vypadá časově? Princip funkce mozku v průběhu vnímání a porozumění řečového signálu. Tak ta informace přichází, budete sledovat ta čísla, přichází do této oblasti fonologické jednička, pak jde tím ventrálním proudem do morfosyntaktické lexikální oblasti a nakonec prozodické oblasti, a pak se připojuje ta zpětná vazba, tomu se tady té zpětná vazba je označí jako top-down process, kde už jde o vlastně vytvoření té věty, prozodickou analýzu, semantickou významovou analýzu a syntaktickou. A když bychom se na to podívali z hlediska časového, tak tady vidíme, jak vypadá to zpracování té informace v čase, tak nejdřív dorazí ta informace do té sluchové kůry a potom, řekněme, do té Wernickeho oblasti, a pak se postupně v časovém sledu rozšiřuje tímto způsobem, a zde se přidává potom ta zpětnovazebná smyčka, ten top-down proces tady označený. Když bychom se podívali na to z hlediska času, co se děje u dítěte, tak podle paní profesorky Friderici z Lipska je ten proces tady označen zase ve vývoji v průběhu jednotlivých let. To je věk dítěte. A vidíte, že v té ta bottom up proces znamená ta první část toho procesu, která tady byla označena, to je tato část, tak ta je vlastně dominuje období prvních tří let života dítěte. A teprve v období, vlastně, kdy se už zdokonaluje celý ten systém, tak se začíná uplatňovat, a tady vidíte, že se dostáváme do školních let, se uplatňuje ta zpětnovazebná smyčka. Čili takhle vypadá asi současná představa o tom, jak ve vývoji dítěte se začíná uplatňovat jednotlivé části toho složitého, velmi složitého řečového systému. Tak, teď se vrátíme trošku k té časové ose, zase na chvilku, abychom si řekli něco o psaní. Vidíte, že to je už vrcholná činnost, která vlastně nastává asi třeba před 5000 lety. A z hlediska genetiky je zajímavé, že vlastně není dost času na to, aby se ten celý systém geneticky zakódoval. Zatím funguje trošku, já bych řekl, i parazitárně na jiném systému. Taky je na něm zajímavé to, že v tomto směru v úloze mozkových částí
nebo mozkové kůry se velmi liší. Ta situace, jestliže se na to podíváte z hlediska výzkumu před 20 lety a současnosti, a je to dáno tím, že americká škola považovala za dominantní v tomto směru gyrus angularis, to znamená součást parietální kůry, kdežto Francouzi, především profesor Dehaene, přišli s tím, že to není pravda a že důležitý je gyrus fusiformis, ale k tomu se dostaneme. Nicméně tady jde jenom o to uvědomit si, že to je vlastně pouhých asi 5000 let a i když bychom chtěli být hodně podobní názorům profesora Chomského, tak v případě řeči přece jenom to období, kdy tady byla řeč, je mnohem delší. Já osobně spíš si myslím, že mají pravdu ti, kteří se kloní k tomu, že i neandertálci byli schopni s tím způsobem, i když asi primitivnější řeč používat. Podívejme se, kde vzniklo písmo na světě. Já se omlouvám, tady to je zase v němčině, jsem to převzal z nějaké učebnice, ale to není podstatné. Podstatné jsou ta místa zelená, která jsou na zeměkouli. A všimněte se té časové osy. Jeden z ten nejstarší je mezopotámské klínové písmo, které vzniklo asi 3000 let před Kristem. Dostaneme se k tomu. Ale záhy potom taky se objevuje písmo v Indii a nezávisle na tom zřejmě v Číně. A pak už jsme tady se zmínili o tom, že si zhruba 600 let před Kristem vytvořili svoje zvláštní samostatné písmo, zřejmě zcela nezávislé. Indiáni v té oblasti dnes vidíme někde kolem Mexika. Tak to původní písmo pochází, to nejstarší památky jsou z města Uruku. Vidíte, že to je dneska oblast, řekněme, Iráku, oblast Mezopotámie. A současně také musím říct, že vznikly první hieroglyfy v oblasti Egypta. Tady jsou komplexní žetony, které představují nahoře zpěle dola, ovci, jednotku oleje, jednotku kovu, oděv a tak dále. Prostě to, co bylo důležité v té době v městě Susa, v dnešním Iránu, tak to bylo vlastně účetnictví. Bylo třeba spočítat v tom zemědělském životě, jak, kolik bylo vyprodukováno ovcí, kolik to stálo, komu se to dal a tak dále. Tak to vidíte nejlépe na tomto obrázku, kde už máme hliněnou tabulku toho babylonsko-mezopotámského klínopisu a vidíte tady například kvantitu zrní, počet jednotlivých jednotek, tady je označeno druh zrní, kvantita a tak dále. Tady je značka přijímacího úředníka, odpovědného úředníka, potom celkový účel je festival bohyně Inanny, bohyně města Uruk, celkové množství a tak dále. Jedná se o zakodován ječmen. Tady je jiná zpráva zemědělská, kde se jedná zase o živočišné zemědělství. Jedná se o 30 ovcí matek, 25 beranů, jméno odpovědného pastýře, vzniklo 5 samčích jehňat, 5 samčích jehňat, a tak dále. A tady potom je informace 55 dospělých zvířat povinnost odevzdání mléčných tuk. Tak to všechno se dá dneska po rozklíčování těchto tabulek vyčíst. A znova si řekneme, že je to, řekněme, 3000 let před Kristem. Celý ten proces měl ovšem svůj vývoj, jednalo se o klínopis, to znamená, že se psal klínem na hliněné tabulky a to se samozřejmě také odrazilo potom v tvaru toho písma. Tady vidíte, jak se postupně měnil zápis, tak všimněme si teda hlavy. Tak to byla ještě informace roku 3200, ale pak došlo k... prakticky ve všech případech, nevíme zatím proč, k otočení o 90 stupňů, také se původně psalo ze zhora dolů a zprava doleva. A v té době, kdy došlo k tomu otočení o těch 90 stupňů,
tak se změnil ten styl psaní na takový, který my dnes používáme, co má horizontální a ze zhora dolů. Tady vidíte potom, jak se postupně měnil a díky písařově ruce, jak nakonec vznikl třeba z hlavy, že vznikl takový zápis zhruba 700 let před Kristem. Teď navštívíme chviličku hieroglyfy, podíváme se do Egypta, kde máme rozklíčovaný zápis. Jedná se o kombinace fonogramů a logogramů. Ty první čtyři znaky tady představují boha Amuna. Střední znaky jsou fonogramy slova Tutanchamon a spodní skupina jsou logogramy vládce Théb. Souhrnu je to nápis na truhle v hrobce Tutanchamon vládce Théb. To je význam těchto hieroglyfů. V případě egyptských hieroglyfů, a já nejsem žádný velký specialista, nicméně to vysvětlení je smyslem, řekněme, jednoduché. Psalo se vlastně, významnělo vlastně ta původní souhláska pouze z toho jednotlivého slova, čili potom ty zápisy se skládaly zase ze souhlásek, celkem jich bylo, jestli se nemýlím, 28. A byly tady jednak samostatné souhlásky, používali Egypťané, jednak dvojhlásky a trojhlásky. Kromě toho, že používali hieroglyfy, tak postupně v čase, a tady ten čas vidíte v tisíci a sto letech před Kristem, se docházelo ke změně z hieroglyfů, tady vidíte původní hieroglyfy, a postupně díky jaksi písařově ruce a díky vývoji se měnily na takzvané hieratické písmo, nicméně vidíte, že má svůj původ v tom daném hieroglyfu, a potom nakonec demotické písmo, které tady vidíte, se objevilo až 400 let před Kristem. Tohle je rosetská deska, asi všichni znáte, velice zajímavá deska, pomocí níž Champollion vlastně rozlouštil tajemství hieroglyfů. Tady je řečtina, demotické písmo a nahoře jsou hieroglyfy. Je to rozetský kámen, který nalezli v roce 1799 Napoleonovi vojáci v městě Rosetta, nebo Rashid, a přivezli do Paříže. První luštění se ujal slavný vlastně také fyziolog Young. Ten je rozluštěl potom až Champollion na základě porovnání těch tří vlastně zápisů. A jeho základ vlastně byl ten, že hledal příslušné hieroglyfy pro jméno Ptolemaius. Vědělo se, že to je tento zápis, že pochází z období, jestli se nemýlím, asi 190 let před Kristem, a byl to zápis, který měl nějakou souvislost s Ptolemajem. Tady už vlastně se blížíme k závěru této exkurze. Vidíte, že vlastně z těch původních vlastně symbolů egyptských se zachovalo mnohé přes změny ve féničtině a řečtině až vlastně do dnešní latinky. Všimněte si třeba tady toho písmena E a ty původní symboly. Jenom ještě se musím zmínit o tom, že to původní písmo, které bylo používáno v té Mezopotámii, bylo obrázkové, také se někdy říká logogramy. Později v souvislosti s používáním se změnilo na slabičné a konečně asi 1500 let před Kristem Féničané zavedli hláskové písmo, které my také používáme. Hláskové, myslím, že to bylo 26 souhlásek. Oni používali pouze souhlásky a teprve 800 let před Kristem Řekové přidali k tomu samohlásky. Takže takový je ten vývoj, to znamená obrázky, slabiky, souhlásky, samohlásky a dnešní písmo.
A to už je jenom krátká exkurze do toho písma, které bylo nalezeno v oblasti Mexika. A vidíte, že je to velmi specifické písmo, vzniklé zřejmě samostatným vývojem. Nicméně bylo, jak jsme řekli, objevilo se, kdežto například v Austrálii k tomu nikdy nedošlo. Tadyhle to myslím, že není tak podstatné, tady je jenom vlastně ten časový běh, jak vznikají jednotlivá písma. Tady vidíte naše písmo, to už jsme řekli, sumersko-akkadské klinové písmo, egyptské hieroglyfy, rané fénické písmo, řecké písmo a moderní evropská písma. A jiný běh potom má například moderní hebrejské písmo a jiný moderní amhárské a tak dále. Pojďme se podívat teď už úplně na závěr, co se vlastně za to období stalo v našem mozku. Já už jsem to naznačil, ta původní americká škola předpokládala, že velice významný roli v tom směru při generování písma a při čtení písma, že bude mít gyrus závit angulární, úhlový závit v parietálním laloku, ale potom přišel Francouzi, především tady vidíte toho autora Dehaene, s představou, která je dnes v současné době uznávána, a sice, že rozhodující při vnímání psaného textu má takzvaná visual word form area, takhle se používá ještě ten akronym, ta zkratka, která se nalézá v gyrus fusiformis vlevo, což je, tady je to jakýsi pohled ze spodu na mozek, a ta oblast gyrus fusiformis má velice zajímavou úlohu, protože ona je zřejmě určena nejen ke čtení písma, ale původně hlavně k rozeznání obličejů. Člověk je mimořádně schopný rozeznávat obličeje jiných lidí a k tomu je především určena tato oblast. To znamená, vykazuje také reakci na obrazy předmětů, tváří a míst. A je zase v té dominantní hemisféře, když jistým způsobem se v tomto případě podílí také na tom gyrus fusiformis v té nedominantní hemisféře. Tady uvádím vlastně už jenom několik údajů na závěr, které říkají, že je možno prokázat tu úlohu té visual word form area a její aktivaci, když porovnali, jak je aktivována analfabety a lidmi, kteří dobře umí číst. Tak tady měli tato z té práce z roku 2010, měli jednak normálně lidi, kteří se naučili číst velice brzy, potom měli analfabety, ex-analfabety, kteří se naučili postupně později číst, kontrolní osoby a konečně měli analfabety, kteří byli z Brazílie, Portugalska a Belgie. Tady je vidět, že pokud jim dávali za úkol číst takzvaná pseudoslova, tak to čtení bylo záviselo na tom, jak kdy se naučili číst a jestli uměli číst. Ale to, proč to ukazuje, tento obrázek, kde tadyhle je naznačena ta visual word form area a toto je její aktivace a vidíte, můžeme se všimnout z celého obrázku jenom této osy a vidíte, že v případě těch analfabetů ve skutečnosti není možné aktivovat pomocí písma, no mají minimální až nulovou aktivaci v té visual word form area. Na rozdíl od lidí, kteří jsou schopni číst a u nich ta aktivace je poměrně veliká ve srovnání se slovem vysloveným, ve srovnání s šachovnicí a toto je napsané, to je aktivita při napsaném slovu. Takže ta představa je asi taková, že při čtení textu je samozřejmě aktivována zraková kůra, která se nachází tady v té týlní occipitální oblasti. Potom ta specifická visual word form area,
Ale důležité je vždy, dochází, i když čteme ten text, tak musí docházet k aktivaci v té Wernickeově oblasti fonemické reprezentace v plánu temporále. Jestliže čteme ten text hlasitě, tak je samozřejmě také aktivována ta oblast, kterou jsme řekli, že je Broková oblast. Ten děj je tady ještě jednou jenom zdůrazněn. Informace, když čteme text, přichází do zrakové kůry, je z té zrakové kůry se dostává. A toto je, všimněte se, toto je velmi starý obrázek, kde to ještě považovali důležitý ten angulární gyrus. Dnes už tady nemůže být angulární gyrus a musí tady být fuziformní gyrus. A hlavní je to, že vždycky, pokud bychom četli nějaký text, tak je aktivována ta oblast temporální, o které už jsme řekli mnohokrát, se jmenuje Wernickeova. Toto jsou dnes dráhy, u kterých je známo, že se aktivují při čtení, takhle vypadají ty jednotlivé dráhy mozku. A teď jenom pár slov o tematice, která se tady teď hodně nosí nebo hodně diskutuje. To je otázka psacího a tiskacího písma Comenia versus psací versus tiskací, no, versus psací. To je zajímavá studie, která jich není mnoho, ale je k dispozici amerických autorů Heligeho a spol., který vlastně použil tachistoskop. Já nebudu zacházet do detailů, ale pomocí tachistoskopu, protože zraková dráha se kříží, takže lze, pokud aktivujeme nějakým optickým podnětem určitou část zorného pole, tak lze tu informaci dostat pouze do levé nebo pravé zrakové kůry. A oni použili tachistoskopu proto, aby vlastně zjistili, jak vypadá aktivace pomocí trojice klasických tiskacích písmen, kde použili ještě kapitálky a nekapitálky, ale vůči trojici psacích, to znamená kurzivou napsaných. A já nebudu zacházet do detailu, jenom řekli, zjistili, že tiskací písmo se čte mnohem rychleji a za druhé hlavně zjistili, že psací písmo na rozdíl od tiskacího výrazně aktivuje ještě nedominantní pravou hemisféru. Jinými slovy řečeno, mozek jakoby, když to hodně zjednoduším, mnohem jednodušší pracuje, pokud čte tiskací a nikoli psací písmo. A tohle je ještě jiná studie z té skupiny Dehaenovy, kde oni používali tady skupiny písmen, tadyhle vidíte, že jich je celkem 8 a různé varianty toho písma, od tiskacího až po velmi poškozené psací, a sledovali vlastně rychlost čtení, ale to není podstatný. Podstatný je tento obrázek, který je vlastně z funkční magnetické rezonance a který ukazuje porovnání například tady tiskacího písma proti určitému neutrálnímu základu, jednoduše psaného psacího písma proti tiskacímu a tak dále. A nás zajímá pouze ta poslední část, která ukazuje, že je tady určitá asymetrie, jestliže porovnáme to psací písmo s tiskacím, a sice, že se aktivuje navíc ještě při tom psacím písmu ta pravá hemisféra. Děkuji vám za pozornost.